Tak ty jsi taky dobrý. Čekej. Za těch 1000 milionů. Šípku! Bacha na ty ryby. To má jenom jeden převod? Má 9 převodů. Studí? Překvapivě v pohodě. Ani to blato není tak nechutné. Tak to máš spontánně. To přijde. Jak to je hluboko? No, šípku, už tam hupsní. Ale i hlavu musíš namočit. Jo. Bacha na ty ryby. Kam jdeš, podtáhňáš? Plavej! A hlavu do vody. Podtáhni si mě. Tak to bylo slabší, jako kdybych to věděl, tak tu ty 2 hodiny nečekám. A kam mám skočit? Nevím, a musíš mi dát hlavu potopenou. Ať se směje ten make-up a všechno, víš co? Jo. Jdou lidi, oni se chcou taky podívat. No ale tak jako... Domčo, co, voníš teďko hodně?